tomu, co tady zaznělo, nakonec bych chtěl říct, že ono to zaznělo už v té diskuzi předtím, tady v lobby, že jestli teda bude nějaký, jestli z toho budou nějaké výstupy, na které bychom se mohli potom podívat podrobněji, takže jako z celého tohohle semináře by měl být nějaký sborník, navíc nahrávka bude přístupná na webu Ekumenické akademie www.ekumaka.cz, takže tam se na to budete moct podívat, ale ty prezentace budou k dispozici i s nějakými dalšími informacemi. Takže my jsme tady slyšeli dva příspěvky, jeden, který se zaměřoval na to, že důležitým přístupem je stanovit si cíl a ta řešení pak by měla vyplynout z toho systému, což znamená nepredigovat nebo nedirigovat nějaká řešení předem, což v závěru zase zaznělo s tím, že potřebujeme nové systémy řízení, což myslím s tím úzce souvisí. A zároveň velkým problémem je tedy demokratizace toho systému, otevřená debata, která nám chybí. A to je něco, co se snaží dát tenhle seminář, ale to samozřejmě není dosa, dokud ta debata ve společnosti, ať už k energetice nebo k dalším věcem, nebude probíhat na principu nějaké otevřenosti a výstupů, tak to bude problém. Takže teď máme nějaké příspěvky, takže já tady vidím, jak se hlásíte v tom pořadí, se můžete hlásit, jak je první, druhý, třetí, čtvrtý. Já bych především hlavně chtěl o zbývání emisí CO2. On má několik problémů. První je snižovat formát jako zřejmě CO2 nebo CO2 ekvivalent. Pokud tam odvěte CO2, tak budete stimulovat řadě typu stane efektivní cesty, protože že černé uhlí má zhruba stejný v celém cyklu CO2 ekvivalent jako zemní plyn. Akorát, že tam část těch emisí zejména metanu při těžbě, ale část taky dopravy a distribuci se ignoruje, stáhneme se, jich prostě nejsou. Ovšem výsledek je prakticky stejný, o něco už na tom mědí, že na tom méně kvalitní a vůbec není už ropa. Když těžba je taky byla značnými úniky metanu, respektive zemního plynu, ovšem tam je jádro metru, já bych doporučoval snižovat CO2 ekvivalent. Už tím je další otázka, jestli snižovat jen to, co je ze spalin, alebo celkově. Když budeme pouze ze spalin, dostáváme se k podobnému průsledu s proměnutím. Pak je to není náš problém. Když slyšíte světové odborníky, to je taky jenom snižují CO2. Co tam sám říká, jak nám, jak USA snižují ty břidlicové plyny, emise CO2, jenže už nebudou vůbec 4 až 12%, je tam únik metanu v rámci ty čerby, které se ovšem nebere v úvahu. Takže ono bilance může být dokonce záporná, to už nemluvím o tom, co tam pouštějí, to se přísně tady, tak je tomu se budu vyjadřovat. A druhá věc je ten zákon je potřeba, ovšem při ignoraci práva všeobecně této zemi si nedělám iluze, že by s něčím moc pohnul. Děkuji. Aby ta diskuze měla nějaký smysl, tak by bylo nutné průběžně reagovat na ty jednotlivé body, ale to jako z časových důvodů není možné, takže to téměř nemá smysl. Takže bych se aspoň chytnul jednoho bodu, ta cena, kterou platí teda ty těžaři, těch 1,5%, jestli je nějaká naděje, snad se o tom nějak uvažovalo, že by se to zvýšilo. A nakolik a jak to vůbec je, jak se to vypočítává? Ano, podpoň, zvýšení ceny. Ano, další. Jo, já musím říct, že já mám teda zásadní výhrady proti tomu anglickému zákonu. Já chápu plně, že Anglie nepřijala EEG, Erneuerbare Energie, protože to je německý model. Tam nějaké kompatibility ještě nedošlo z politické, historické důvodů, etc. Ale musíme zapomenout, že tehdy, když Německo bylo EEG, tak v Británii byl kvotační systém, který přinesl v dlouhodobém rozvoji větrné energie, a to mluvíme o srovnání Německa, která není větrná země, a srovnání Anglie, která je větrná země, k desetinásobnému navýšení v Německu oproti Anglii, a ta cena tam byla dvojnásobná v Anglii. Takže kvotační systém Frederick Wellpoint ve své studii, etc., je prostě špatně. Ale co chci říct podstatné je, že tento zákon v Anglii otevřel dvířka té nehoráznosti, která se jmenuje Hinkley Point C, to znamená dotace pro nově postavenou jadernou elektrárnu ve výši prakticky trojnásobku současné ceny a délky 35 let.
A jsem zvědav, jestli tedy občané si řeknou, že potřebujeme jadernou elektrárnu, protože potřebujeme naši krásnou euroatlantickou civilizaci chránit jadernými zbraněmi, anebo jestli tady budeme hledat nějakou jinou cestu. Co bych měl panu Vitězkovi připomínku Vítí duha, já jsem tam slyšel pouze, že teda bude ten zákon, je to zateplování, no. Ale my máme prakticky dvakrát tak vysokou spotřebu v průmyslu, to znamená, tam je nutno, ano, a potom bych měl ještě jednu poznámku, co se týče té automobilky Tesla, ten už má asi 600 km dosah, to znamená, to je použitelné. Přičemž jak ve Spojených státech, tak v západních zemích na elektromobilitu existují už daňové jaksi odpisy. U nás nic. A teď jsem slyšel od toho odborníka, byli na Frankfurtu, na tom automobilovém, kde se teda elektromobilita začíná. A ten německý prezident toho svazu řekl, ano, máme proti elektromobilitě jednoho protivníka. A opakoval to pětkrát. Automobilový průmysl. Zrovna tak je problém v té energetice. Ten ČES není upřímný, ten si sedí jako žába na pramení a zkrátka nechce z toho sundat, ono to teda bude. A potom bych ještě k tý první a vezmu jednu. Prosím vás pěkně, uvědomte si, že jaderná energetika je vlastně zbrojní výroba, 95% hlavic je naplněn plutoniem, to znamená, ty nám 30 let lžou. Že to přestávat. No je to tak, ano. Prosím vás, já bych tomu měl technickou připomínku a moc se omlouvám proti této dezinformace. To není to technická připomínka, je to věcná připomínka, ale prosím, ale stručně. Stručně a tím to uzavřeme. V 90. letech by bylo rozhodnuto mezi tehdejšími velmocemi, vlastně Sovětským svazem nástupně Ruskem a Spojeným státem americkým, o podstatném snížení jaderných arzenálů, hodně podstatném. Tak kde ten uran skončil? Vyhodil ho někdo prostě na skládku? Ne. Skončil jako palivo, prostě recyklované palivo v jaderných elektrárnách. Takže o tom, jestli jaderná energetika, uvozovka, slouží zbrojení, nebo v uvozovkách slouží odzbrojení, může sloužit obojímu. Je na nás, jak to rozhodneme. Děkuji. Já bych, jako, ano, jednu, a tím to, ano, protože, jako, tady. Telef jaderného oboru dáme pánovi vysvětlí, že získávat plutonium z vyhořelého paliva z lehkovodních reaktorů je ta nejhorší možná cesta. Plutonium se skutečně dá vyrábět mnohem efektivní, a oni plutoniové hlavice potekdou takový státy, který neumějí si obatit uran. Na tý škodanová hlavice je co do kvality mnohem lepší. Ona je stabilní na rozdíl od té plutoniové, bezpečnější a tak dále. Lehkovodní reaktory jednak produkují plutonia málo, protože produkce nepřímo uměrná obohacení paliva. Lehkovodní reaktory mají nejvyšší obohacení paliva a jednak skutečně teda vzhledem vyhoření z toho dostává to plutonium hodně špatný. A se většina za prvé vypálí a za druhý jako to záření toho paliva poměrně intenzivní. Přepracovat vyhořelý paliv z lehkovodních reaktorů na plutonium na to dělá skoro nebude. Děkuji. Jaderný energetice si myslím, že byla vyčerpávající ta diskuze, která tady zazněla, aspoň v tom krátkém časovém období a měli bychom se vrátit, jak se říká, k dennímu pořádku, to znamená těm dvou tématům, které tady zazněly, ale samozřejmě jako vyjádření k jaderné energetice bude jenom vítáno, jak je evidentní, ale já jenom zopakuju ty otázky, hodnocení CO2, ekvivalent, zvýšení ceny, na koncesi těžby uhlí, dotace do jaderné energetiky a elektromobilita. To byly základní otázky. Kdo chce začít? Já se zkusím stručně letem světa. Letem světa, to jsem pochytil z těch poznámek. Pane Zemane, my počítáme s CO2 ekvivalentem. Prosím. Už tam měl budýstva, pak se neptal. Jo, já to mám jako tu prezentaci viděl jste zjednodušenou, to je jako 13-20 minut, to má své limity. Každopádně to je náš návrh, se kterým počítáme, nějakou diskuzi bude muset projít. K závaznosti toho základu, k jeho dodržování, ano, to máte plnou pravdu, tuším, byl kolega tady,
taky vy, ale to je hold jako udělal. No. Žijeme hold v zemi, kde právní řád má nějaký respekt, který je vůči jihovýchodní Evropě lepší, vůči západní horší, a teď je otázka, jako, co s tím dělat. Jo. My víme, že jinou dokonalejší formu než zákona v Česku nevymyslíme, a samozřejmě ten zákon může každá další vláda změnit. To je hold jako osud a s tím je potřeba počítat. Těžební poplatky mají se, pokud vím, zvyšovat z 1,5 dnešního procenta na stále směšný pouze dvojnásobek. Ten požadavek, který chápeme jako odůvodnitel, kdyby byl desetinásobek, který by se blížil tomu dobrému německému standardu. V Británii by bylo pouze to, že ten zákon je Climate Change Act. To není zákon, který by si vybral pouze obnovitelné zdroje a řekl by, že obnovitelné zdroje se budou podporovat kvotačním systémem nebo zelenými bonusy nebo feed-in tarify. My z minulosti víme, že před 10 lety, my jsme tvrdíme, před 8-10 lety se jako moc dobře vědělo, že zdaleka nejefektivnější jsou pevné výkupní ceny, které mělo Německo, pak je mělo Česko. Ten zákon vůbec tady tím, jako ten nebo dvě patra ještě výš, ten říká, je potřeba snižovat emise nějakým tempem. Neříká, jakou technologií, na tož jako, jakým systémem podporovat tu kterou technologii. Jo. Ta poznámka k podpůrnému systému je logická, jako s tím zákonem v tuto chvíli si myslím, že nesouvisí. Jo. A co se efektivity v průmyslu týče, prohnutí duha před 6 lety byla zpracovaná studie, která mapovala potenciál úspor v průmyslu. To je velice zajímavý sektor. Ten výsledek byl, v průmyslu je možno ušetřit asi 23% jeho dnešní spotřeby opatřeními, která mají návratnost 10 roků. To je informace, která jednak podle oponentů je zbytečně konzervativní, na druhou stranu zajímavý je, ten průmysl je v tomto jako velice různý, podle toho, jak tomu rozumím. Jo. V domech, kdybyste domácnostem řekl, že mají opatření s návratností 10 let, to znamená nějakých 10-11%, podle toho, jak počítáte cenu peněz, tak víte, že to je perfektní, že to toho rád půjde, pokud aspoň ty peníze nějaké má. V průmyslu, pokud to správně čtu, tak se jako zajímavá berou opatření s návratností maximálně 4 let, což je podle mě smutný, je to jako špatně nastaveno a hold to jako souvisí s rozhodováním manažerů, kteří budou za ty 4 roky už na ne druhém, ale možná na třetím křesle. Takže tady si myslím, že je to jako pole stále ještě neorané, ono se to lepší postupně, ale je potřeba tady podle mě systémovějších a větších jako pobídek a zásahů státu. No a to asi bych. No, a s tím souvisí, že na jednu stranu se chce prosazovat systémová podpora jádru, který se taky za 4 roky nevrátí. A tady, když by se to za 10 let vrátilo, tak to v podstatě se nechává jakýmsi tržním silám. Že? No, tak pro mě je takový, abych jako ještě, nevím, jestli tam byla nějaká otázka, přímo na mě, k té elektromobilitě, tam právě třeba ta Tesla, že teď staví tu továrnu na 1 000 000 baterií ročně, zase je podle mě je to částečně důsledek toho německého vyhlášeného plánu 1 000 000 automobilů, elektroautomobilů do roku 2020, což je prostě impuls tomu průmyslu a pokud ho dá ta taková vyspělá silná ekonomika, tak je to důležitý a funkční impuls pak pro ty soukromé investice. A pořád v podtextu tady jádro nebo OZE v Česku je taková ta obava, že potenciál obnovitelných zdrojů je tady nedostatečný. Jako v dnešní době nikdo nevíme, kam se ty technologie budou posouvat. Co ale víme, že se všechno prudce vyvíjí, že Německo je rozhodující ekonomika Evropy. Právě oni to berou jako technologický, že to bude další technologická výhoda, pokud zvládnou tenhle systém, který významně sníží závislost na dovozu paliv fosilních a zvýší soběstačnost. Takže bychom to opravdu měli sledovat a pro mě takový názor je, že bychom měli opravdu ty stavby velkých elektráren oddalovat, co to půjde a nedělat. Nestrašit s tím pořád dopředu, tak jak se to
pořadě. Vždyť ještě v loni pan Kuba strašil, že v roce 25 bude málo elektřiny. Jo? Takže opravdu máme několik let času a myslím si, že státní koncepce se dneska zase narychlo dokončuje ke konci roku, ale podle mě máme dalších 5 let na její ještě jednu aktualizaci, než se opravdu udělá to rozhodnutí a podpis třeba toho kontraktu s dodavatelem. Opravdu těch 5 let ještě. Kapacitu ten Marina vyváží. Ano. Tak jsme to perfektně stihli, protože máme akorát 1:45, což je přesně ten čas, kdy máme odejít na oběd, máme přestávku do 1 hodiny, kdy budeme pokračovat. Já děkuji za diskuzi, děkuji našim řečníkům a těším se na viděnou.